Zdravím Tightrot, vítám vás u 40. dílu Grimgorova tažení za ovládnutím pustin. Dneska se pustíme tady do lesních elfů, protože potřebujeme věkovitý dub. Chvilku to vypadalo, že se bez tady téhle interakce obejdeme, jenže tu biskavení nesměli tak moc zklamat. Navíc potřebujeme posílit, takže Vurzák místo toho, aby plul k jihu na upíří pobřeží, tak bude muset podniknout tady tuhle odbočku, abychom tady neměli jen jednu armádu, to by totiž vůbec, ale vůbec nemuselo dopadnout dobře. Vezmeme tebe, vyhlásíme válku. A teď je otázka, jo? Požádáme spojence o pomoc. Tady bylo riziko, že kdyby nám to ti spojenci odmítli, tak se automaticky naše spojenectví zruší. No, my musíme jít do bitvy, protože tady ty ztráty by mohly být masakrozní. Durthu to přímo brání, no tak jo. Přemýšlím, jak ho máme snipenout, on je to totiž docela bestiak. Čaroděj, čaroděj, jasně, hromada tady tohodle z toho, no. Bude to bitva v lese, jak byste dalo čekat uprostřed tady tohohle z toho hvozdu. Takže samozřejmě, ale tady jsme na nějaké mítině, nebo co to má být, protože těch stromů tady není za stolik. Na to, že fajtíme o ten největší. Hádám, že to tady někdo už vykácel, no jenom tak dál. Jenom tak dál, tohle se mi líbí, tahle mapa je v pohodě. Bál jsem se, že budeme mít fakt hromadu stromů a tam je vždycky houby co vidět a je to takové celé o ničom. Výborně, začneme s jednou manou, proč ne? Smolně nám to klesne na nulu, no. Tak ne, tak naštěstí nám to aspoň něco málo má. Ale teda má, dá. My máme docela solidní rezervy, takže s tím se dá pracovat. Taky máme výhodu artilerie, pokud jsem se dobře díval, tak elfouni tam nic nemají. Jen si musíme dávat pozor na to, že mají spoustu jednotek, které se můžou rozmístit nám v zádech, takže musíme mít něco jako zajištěný tyl. Tady máme ještě starý systém vojska, ok. Hele, pavouky dáme na křídla, oni jsou totiž trošku rychlejší než tady tohle sto. Vy ale půjdete dopředu. Tak, teď. Goblinní střelce potřebujeme, abychom sejmuli Durthua. Jako ten chláp je asi největší problém aktuálně. Nemáme úplně co proti němu poslat, pokud to náhodou nebudou naše vlastní monstra. Tak, trošku úzká formace, ale jak říkám, my se potřebujeme bránit před jízdou, takže to necháme takhle. Do pana střílí kdo, jako zase? Tohle je co? Fireball, samé lepší teď, koukám. A vy zamíříte na co? Vy zamíříte na co? Jsou větevnice všecko. Dobrá, buď zkusíme sejmout jízdu. Což, že by to střílelo tohle sto? To nemá dostřel. Tak co to mělo být? To bylo jako nějaké kouzlo? Musím se přiznat, že se v lesních lofek jakože moc nevyhrál. Nebo nevyhrál, to taky, nevyznám. Hrál jsem je jenom jednou. Tohle jako frakce není úplně to, co bych chtěl hrát, nebo co by mě extra bavilo. Ale o tom už jsem... Co to tady? Jaj, tady musí být nějaká neviditelná pěchota, o které ještě nevíme, no dobře no. Stihneme chytnout, nebo nestihneme chytnout, tady to zkusíme zacpat. Tady to zkusíme zacpat, tady jsou další chlapci, ok. To jsou střelci, jestli tihle mě budou prudit, tak to musíme přemířit. Nicméně, hele, jo, tady jsou, tady tohle je ono, kde je ten Durthu, ne, to je stromak. Ok, Durthu se zatím drží vzadu, nebo kde je? Těsně, no, tak.
Pojďte trošku po tom stromákovi. Aha, jasně, to je, oni jsou totiž, oni jsou taky střelecká kavaleros, takže... tohle je trochu problém. Tak, naběhneme sem, jak jsme na tom s magií, něco málo máme, mohl jsem si dávno už dát toto, to je pravda. Durthu. Tak, zaměříme ho vším, čím jde. Ternitý štít, fyzická odolnost. Svitek zaštítění, dobře, šetříme manu, teď to nemá smysl úplně. Tak, super. Ale. Ještě furt má ten svítek? Můžeme dát purpurové slunce, ale to si myslím, že není úplně teďko nutné. My jenom potřebujeme vzít gobliny. Zaměřit toho stromáka, dokud jako můžem. Těmahle s těma zlikvidovat toto. Máme gobliny, tady máme další, ok, takže napěněte sem. Můžeme vzít... Já bych strašně rád ty gobliny použil na vyzounění tady tohohle. Máme druhou lineu, to v pohodě. Tak, chtěl by tu nějaký debuff, to bychom mohli dát. Zbroj a tady tyhle ty srandy. Použijem. Když se odolnost proti střelbě, evidentně se nás snaží taky snipnout. To člověk nechce úplně. Ještě má ten svitek? Nemá. Takže použij toto. Jedny troly tady máme, takže ten debuff funguje. Tím pádem bych bylo fajn použít ty druhé troly a zkusit to tak jako sneaknout. Jo, počkej, jsou furt ještě tady. Jsou ale odolní parchanti. Tak, tady použijeme vás. Ok, hele, nepronásledujte, jenom si tam vstoupněte, tvářte se nebezpečně. Jo. Jízda zatracena. Tak. Dokážeme na něho naběhnout? Doufám, že jo. Můžeme dát... Dobře, trolové se tam neprobojovali. Tak zkusíme vzít jednu partu tady vás. Tak, tihle jsou skoro mrtví. Pojďte sem. Vy zaměřte pana Durthua. To je hnusák, ten strom. Tak to. Tady už jich moc není. Hele, pojďte sem. Pojďte pomoct naším, jakože... Těch jednotek tady jako fakt je hromada kukum. Dejte jim zase debuff. Ok, tak vy přemíříte. Jsi sem. To ženem je nebo ne? Ne, to ženem ani náhodou. Nemá smysl se tam pokoušet s těma černýma orkama dostat. Tak, Durthu je down, což je super. Zapneme si vák. Ještě je tady hromada nepřátel, které potřebujeme zlikvidovat. Tak, a teďko. Větevnice minus. Už by tam mělo být relativně v pohodě. Pokud samozřejmě tady tahle ta parta bude něco dělat, jo. Dej mi manu. Vyhni na pana stromáka. Jo, tady.
Ale jim za chvilku dojde tam, jim za chvilku dojde munice. Je úplně super, jak vás tady jeden blbej strom dokáže zadržet, že? Ha? Kdo nás naběhl někdo jiný, divocí, jestli slyští ty? Jako bude to sranda, no, potkáme ještě pár tady těchhle z těch jednotek. A jo, oni dokážou vlastně střílet za pohybu. Jaj. Jdeme pana stromáka. Pokud možno okamžitě. Tak, aby jsme je dohnali? Nedohnali. Ty nás tady velice pomalu a velice efektivně ustřívají k smrti. Kdo se tady dostal? Aha, jízda, jasně. Jízda povedla sebevražedný útok. Ale borci by to měli přežít. Tak jo, ztráty naprosto brutální, když si vezmete jako velká to byla armáda, jakože skoro žádná. Ale co už. S tím my se nějak naučíme žít, jo. Co nám taky zbývá jiného? No jestli umřel tenhle, tak to budeme nahrazovat hodně blbě. Oživlá modla tam dostala přes držku. Stromáci řádili jak černá ruka, tak jo. Ona ta jízda vypadá sice tak jako pofiderně, ale tohle jsou elitní koňáci. Dá se tomu říkat koňáci, když to jezdí na Jelenovi. Tohle jsou ti základní a i ti jsou pěkně hnusní teda. Hlavně bojovali úplně do posledního, což... No, dejme tomu. Jich bylo jenom 278. 278 a nás bylo 800, no. 900 skoro. Tak, vypadá to, že nikdo neumřel, což je fajn. Já to vykradu a obsadím. Tak, protože potřebuju to léčení. No a teď je otázka, co se tady na mě vrhne, že jo? Všecko. Tohle chceme zabít, pokud možno děkuji. Výborně, to bylo fajn, to se cení. Musíme likvidovat agenty a ty speciální zmetky z arma. To prostě bez toho tako nepůjde úplně. A výborně, takže tady nemůžeme, tohle nemůžeme danit, ten dup... Produkuje to 100 polen. Ten dup je v podstatě úplně o ničem, ale výhoda je, že se nemůže vzbouřit, jo. No, tady vyhláška je taky úplně o ničem. Ten strom je takový trošku jako popálený, koukám. A teď jenom musíme sejmout ten zbytek. Já je nebudu obsazovat tady tyhle z ty města. To pro mě nemá zase takový význam. Ale vezmeme teď ještě další armády, Grimgor. Tak, půjdeme to pěkně postupně. Grimgor doobsadil ostrov. Tady jsou temní elfové, což je super. My si sebereme tohle z toho a asi pošleme Grimgora... Provincie je naše, tak se mi to líbí. Asi pošleme Grimgora směr... Tohle... Tak. Nestabilita, dobývání, tady budeme mít jako docela solidní postihy. Nákaza plus 12, no, uvidíme ještě. Vždycky můžeme to vzít od města k městu a pak se někde vypravit. Je pravda, že Grimgor je teď trošku mimo všechny cesty. Godric, jo, ten už jel a tady nám chlapec obléhá... Stragov. A jaká tam posádka? Hradby neubráníme. Proti šampionům ani náhodou. Ale s využitím
S využitím trollů a jízdy, no asi ne úplně, ale mohli bychom teoreticky zlikvidovat je na zemi. Teoreticky. Jako trollové by mohli být dobrý ten. Když dostaneme nějak šikovně střelce jim dozad a tyhle ty srandy všecky, tam je jako více proměnných. To nebude úplně samozřejmé. Tak, děláme tady tohle, a když tohle potřebuju, tady skávení snad nebudou. Když si zvedneme počty na Ježí baby. Godric, Ulruk. Jo, ty jsi bojoval teď. Tady máme level, to znamená pro nás co? Bjunův osud level 2. Tady tam mana byl trošku problém. A, Azak. Hele, Azagu. Ty můžeš zjít a ještě sem přijít jako posila. Což asi i uděláme. Tak jo. Tady totiž tohle to vojsko se musí trošku zpamatovat, tomu nějaký čas zabere. V nepřátelském prostředí se neregenerujete zas tak rychle. A počka, aha, já jsem zapomněl na tebe, tak nic. Jsme mohli Azaga poslat dolů a jako posilu vzít tady tebe, protože víc jak 3 vojska hádám na ně potřebovat nebudem. Jo, Sartoza, jsme ji vyplnili. To nebylo dobrý. My se stáhneme. Půjdeme sem. Jakože mimo dosah posil z města. A počkáme na další armádu, což je tady tadlenstá. Teď se mi to zkomplikovala zbytečně. No. Já jsem posledně Sartozu vyplenil. Akorát, že jim se zpamatovala posadka během jednoho tahu, což je vtipné takové kurcela. A vám se to nikde nepodaří, že? Samozřejmě, když vám vyplení město, tak ta posadka je tam naprosto mrtva. Albion, Ardenský les, tady máme hromadu stavění, naštěstí právě díky tomu, že jsme vyplenili Sartozu. Tak ty prachy jsou mezi náma, to znamená tyhle ty klasické věci postavíme, protože můžeme, protože nám to bude vydělávat nějaké další peníze. Hradby, prachy, tohle. Tohle to vojsko by nemělo posádku být schopno zlikvidovat. Nemělo prostě. Jediné co, takže by elfové podnikli útok na věkovitý dub a pokusili se ho zlikvidovat. Že jo, to by jim asi mohlo vyjít. Docela v pohodě, tam ty jejich bonusy jsou neoddiskutovatelné. Jižní oblast, možné vrchy. Možné vrchy můžeme danit pomaličku, to je fajn. Další nějaké trošku aspoň prachy. A tady tohle můžeme danit, teoreticky, ale tady stejně bychom vydělali zbytečně málo. Lionet, ale Lionet je něco jiného. Jo. Tohle danit můžeme, tady máme další 5 kilo. A s tím, že nakaza tady ještě velká, ale ona docela... Jak může stoupat upířská nakaza, když tady žádní upíři nejsou? To jako stoupá jen tak samovolně. To tam sublimuje ze vzduchu nebo co? Tak, tady. Sněm. Potřebujeme veřejný pořadek. Tohle město je na houby. Malé a ještě samo. A ještě bordel s veřejným pořadkem a tyhle ty věcičky. Tak, toto. Uděláme tyhle ty bonusy, hradby. Special budovy, tak. Ale jo, ono se to postupně... My máme spoustu věcí oddaněných, protože veřejný pořadek a člověk nechce furt lítat a řešit spoury, když řešíme, jak tuhle tu kampaň... Mě došly prachy. Když řešíme, jak tuhle tu kampaň dohrát. Chtěl jsem to dohrát ve 40. dílu, což by bylo super, jako krásně zaokrouhlené, ale asi to nestihnu.
Tady jsme se trošku zdrželi a ještě potom potřebujeme dalších pár měst, takže hej. Kruci, to jsem se překlik úplně blbě. Tady to asi nestihnu. Kdybychom nemuseli válčit s elfy, ale s nimi, tak jo, tak by to vyšlo krásně. Protože bychom Vurzaga vzali, poslali bychom ho na hřbitov Galeon, tady tyhle ty věci, že jo, Azak. Tam nemusel jít, mohl jsem se podívat, že mám jednu armádu navíc, tady se verbuje docela brutálně. S těma Severanama ještě bude spousta srandy. S těma Severanama, jo. Oni tady sebrali to město zpátky? Tady podnikli nějaký brutální drtivý protiúder, nebo co se tady děje? Nebylo to v držení našich spojenců? Co? Čarodějné Ježí baby? Hele, chudci světa, co? Hádám, že Grimgor nebude moc zpátky, tím pádem. Grimgor tam bude muset zachraňovat situaci. Jo, ale tady pořešíme. Už jeli? Ne, nejeli, jasně. Protože by nezautočili na Stragov. To je dobré znamení. Když na vás AIčko nezautočí, když vám LBH město, tak při autorizaltu máte větší šanci na vítězství. Než on, procentuálně. To je jedno, třeba 51 ku 49, a on stejně nezautočí. On útočí jenom, když má větší šanci na výhru. Tak, nicméně tohle to způsobilo, že naše posily se sem stihnou dostat. Prolomit obklíčení. A ještě to celé zmasakrovat, a tak jo. Prachy 1800, to se hodí. My žijeme tady z těch věcí, no a teď musíme jít sem, tady se dostaneme kdy, v příštím tahu? Vypadá to tak, vypadá to dobře. Když se utaborím, tak sice si to tady vyrabuju, což mě zase tak netrapí, ale více se dolečíme. Tak jo, Grimgor, jak to tady, ne, tak ne. Hele, já jako nechci nic říkat, jo. Ale mohli byste dát nějakou iniciativu, vy jste třetí v síle, já jsem druhý v síle, kde je první, já už vím, kde je první, Lothern. On jmenuje se pořád Lothern, nebo se to jmenuje zase nějak jinak, počkej, teď jsem úplně, teď nevím, kde jsem, jo, počkej, tady, a my chceme, a mě to vycentruje na její hlavní město, no proto, já nechci, aby mi to centrovalo. Mohli byste zautočit na ty sněmy a tyhle ty srandy. Co vám brání se tam hnout? Chápu, že máte rozbité vojska docela. Ale vy zase pochopte, že tam nepotřebujete úplně jako top armády. Tak. Nestabilita. A když půjdeme s Grimgorem pryč? Máme minus 2. O, to je v pohodě. 32 tahů. Toto. No a teď je otázka. Co s tím Grimgorem? Hele. Já si myslím, že to tady necháme všechno na Godrikovi. Já si myslím, že jo, a Grimgora teda vezmem a pošoupneme ho směr zpátky, jako dolů. Kdyby byl potřeba, ale cože jsou ti elfové první, to musí se zjistit. Jo. Tak už to není Lothar, že to... Ježíš, já to ani nepřečtu. Etejne? Jaj. Lothern byl lepší. Lothern jsem neměl rád, to bych kecal, jo, ale... Na Lothern jsem měl nějaké vzpomínky, bo jsme si za něho... Počkej, my jsme vlastně Lothern nehráli, my jsme s elfů hráli na Garit. Jo, my jsme hráli na Garit, tady. Dokonce, jo, v oku víru. Tady máme nějaké možnosti, tady máme možnost... Dáme goblinům průrazné zranění, proč ne? Tohle je fajn. Bleskový úder, ale proč by... Jo, chci zlikvidovat všecky. Tohle je v pohodě. Navíc to potřebujeme obsadit, protože nám to dá provincii. Tak, tohle je jedna věc, druhá věc... Paravon, chceme město. Tohle můžeme zbourat, tohle... Postavíme růst, dáme si vyhlášku. Veřejný pořádek bude úplně v klidu tady.
Nebude co řešit. Tady není nákaza, takže nemáme postihy za tohle. To je fajn. Grimgor teda jel. Godric. Jo, Godric. Jel taky. Urluk. Urluk zloděj. Tady se něco verbuje. Pane Urluk, 18. level. A, Viverna, jasně. Spod se nemusíš plahočit pěšky. Jance se nedostane normálně. Chudák. A dokážeme mi přijít jako posila třeba? Měli bychom dokázat přijít jako posila. Já. Takže další sídlo padlo. Tohle... Ne, to jsem... Jsem to nechtěl obsazovat, kruci. Jsem to nechtěl... tak. Dobře, no, tak tím pádem tady ale sebereme... Tady není žádná nakaza? Ne, není. Tady nemůžeme dělat ani hradby. Je to vtipné. Tak tím pádem bereme všechny stromy asi, ne? To už... Aha, šance na úspěch 0-0 houby. No tak jo, no. Level... Co s tebou? Tady... Nic, doslova nic, tady se nedá dát. Dokážeš tu armádu udržet na místě? 14% šance, parádička, to jsem vždycky chtěl. Neúspěch, překvapivě. OK, dokážou oni se dostat... Dokážou, takže nám dokážou sebrat věkovitý tup. Což mi zase tak nevadí, já mám dvě armády v dochodové vzdálenosti, tak to potom prostě jenom oblehneme a zlikvidujeme. Tak, Zugrak. Pane Zugraku, vaše přítomnost je žádána tady. Máme nějaké skaveny. 19. level. 19. level, velký chlapi, a děláme z tebe trošku nějakého aspoň velitele. Když už nic. Jo, my vlastně máme ty, chápu, my máme všecko. Úplně vtipné je, jak máme nové tady agenty a ti nemají vůbec, ale vůbec žádné talenty. A jen si tady tak jako na tom třetím levelu tváří, že něco zrobí a přitom houby. Když to naši agenti, kteří jsou pro mapu kampaně, jo, no ale těhle z těch levelech, to je docela brutal. Postavy mi +1, +1. Bychom tě mohli vzít, já bych potřeboval průzkum, jako já bych potřeboval zjistit. To je další agent, nebo co to je? Tady, oni vždycky verbují toho agenta, jestli se tady něco, jestli tady jako nevzniká něco, něco nebezpečného. 19 000 to neláká úplně k nějakým velkým investicím. Tady můžeme investovat něco málo, abychom vydělali něco víc. Tady chceme hradby. Jo, tohle městečko bylo vypleněno. A už to můžeme ždímat, protože se to zpátky vrátilo do našich rukou, což je super. Užina. Ha, to jsou v podstatě... Tenhle typ měst tady přidali docela nedávno. To jsou pevnosti v průsmicích, jo? Místo, aby tam dali regulární město, si řekli jako houby, prostě regulární město v průsmiku je blbost, tak tam švihli jenom pevnost. Začalo to na Lothernu, tady byli od začátku. To jsou tady tyhle brány, brána Fénixu, brána Gryfu, pak je tady ještě další brána něčeho, dalšího nějakého mytického zvířata, zvířete. A pak to začali přidávat i sem, i do starého světa. Přibylo to tady, pevnost Sol, tady a určitě bych našel nějaké další, jo. Udělali potom spoustu takových prťavých městeček. V podstatě ta mapa je jiná, než když ta hra vyšla. A definitivně jiná, než byla v jedničce, jo, ale tak... Jednička, já bych si zahrál jedničku. Zní to blbě, zahrát si jedničku, když tady máme dvojku, která... Je lepší, ale jednička Warhammeru má v sobě... Tam prostě nezabere, tam za nikoho nezaberete ty elfí města. Nedáte to na té velké mapě, protože prostě nemůžete je zabírat.
nebo za lidi nezaberete hory a tak dále, nezaberete pustinu. Máte, když válčíte s nějakou frakcí, tak máte potom docela dlouhé zásobovací liney. Jako, je to takové fajn docela. Maximální level tam je 30, pokud si dobře vzpomínám. Když jsem naposledy v jedničce jsem hrál Norsku. Jak vyšla Norska. Za Troga. Jo. Pak máme Norsku ve dvojce, to máme, že jo, za Wulfrika. Udělanou. Co to je? Útok. Útok, tak jo. Tak jo, dáme si ještě bitvu proti pirátům, proč ne? A crashla mi hra. Což se nestává zas tak často a v podstatě mě to neštve, ale kdybychom třeba za sebou měli nějakou těžkou bitvu v tahu AIčka a museli jsme ji bojovat znova a už nám to třeba nevyšlo, bylo by to něco klíčového, tak by to rozhodně nepřidalo na dobré náladě, ale takhle. Uvidíme, jestli ti piráti zaútočí znova nebo ne. A nebo budou dělat něco jiného. My válčíme s nějakými těmi ještě ráky, protože spojenci, ne? Mám také podezření. S něčím válčíme. Ne, že by nás to nutně muselo zajímat, protože kluci jsou docela daleko, ale... Jo, takže zaútočili znova. OK. Tak si tu bitvu dáme. Pokud to znova nespadne. Vypadá to, že ne. Lehký optimismus. Nejhorší jsou takové ty bugy, kdy vám to krešne vždycky ve stejný okamžik a přes ten se prostě nedostanete. Což je na houby docela, ale tak ty se stávají úplně minimálně takovéhle věci. Ty se stávají docela zřídka, teda v dnešní době. Nám tady přijdou nějaké posily, nebo jim přijdou nějaké posily, aha, chápu. Zahájíme rozmisťování, rozmístíme artilerii. Já jsem se už nedíval, co oni tam mají, nemají, jestli mají dělostřeleckou převahu, nebo jak to funguje. Tak to. A útočí na nás v podstatě kdo? Posadka města by to být neměla, protože... To jsem šel schválně... Daleko, kvůli tomu. Hustý. Hele hoši, vy jste útočníci, koukejte jako sem přifrčet, jo? My máme vlka, takže jdeme prudit trošku. Protože oni nemají nic, čím by nás měli být schopni dohnat. Admirál upíří flotily, jo, nafoukle mrtvole, to jsou takové ty srandy. Ale ještě to trošku stáhnem, protože proč ne? Získáme trošku víc času, oni se musí pospojovat, já to trochu zrychlím. No, v podstatě v téhle bitvě o nic zas tak zásadního nejde. Ale. Ne. Tak ho chceme jít. Bech. Dobře. Něco jsme mu trhli. Zakouzlil to nebo to nezakouzlil? My můžeme v podstatě vzít, jo, on musí použít nějaké healy, můžeme vzít tyhle pavouky. Použít je na... Decoy. Kdyby se nám to povedlo. Jsou vyčerpané tyhle jednotky. A opatrně. My sice máme nějaké to léčení, ale goblini šamani nejsou známí svojí odvahou. Oni jsou známí svojí mazaností. A je strašně mazané nebýt v první linii, o tom žádná, ale aha. OK, hele, za 15 vteřin máme další pavouky.
Takže já to zkusím vzít a vyhodit to na ty dělostřelce, což by nemuselo být úplně špatné. Tak. Musíme si dát pozor na ty nateklé mrtvoly. Jo, jakmile nějaké zmrčíme, tak to by měl být primární cíl našeho útoku. A vy po čem tady vlastně jdete, chlapci, jako jo? To je strašně fajn. Hlubin, Mohli byste tohle zabít? Děkuji, to by bylo velice, velice, velice milé, jo? Nenechat tu hlubinou potvoru, aby nás tady odbouchla. Tak, jsme naběhli sem, což je super. Zaměstnáme trošku moždíře. Hele, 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 hele. Sneaky, sneaky, jo? Tak to víš, jo. Ale, ale, jich je tady nějak hodně. OK, potřebujeme posily. Jo, počkat, my tady na té armádě máme nějaké vlastně do takové ty jednotky, že jsme... Aha, my jsme řešili nějaké tady provizorium, OK, tak jo. Tak. Už bouchla ta potvora, bouchla, fajn. Teď, jo, ober, ten může jít sem. Vy zlikvidujte tohle. Počkat. Ne. Tak, potřebujeme jim dát trošku prostor, můžeme si dát tady bonus na útok, proč ne? Tak, tady tam mrtvoly. Jako ty mrtvoly se nám docela dost nedaří likvidovat. Jseš, pojď sem, co je tohle? Jo. Pojď sem, pojď na toho čaroděje, ať jsou pokud možno bez tady těchto blbostí. Tady nás něco masakruje, co mi neví vůbec. Tak. Tohle potřebujeme zabít, ty explodující stvory. Oni jsou schopni nám vymazat, jo. Jsou to nám schopni brutálně vymazat všecko. Kde seš? Tady seš. To tady vypadá. Tady to vypadá dobře. Ovousící se zdrhaj. A on to tady strangluje všecko. Dobrý, mám toho šamana. Tady, dobrý. No jak je tak, on jak je tak prťavej, tak se strašně blbě stíbí, co to vymýšlí. Tady jsou posily, jo, tady máme tohle. A! Já jsem se zpamatovali pavouci v podstatě, jenom proto, aby zase začali zdrhat. To je nevím. Znamená pro následovat tady je, hele, evidentně to nemá úplně smysl, jo. My si vyvoláme nějaké pavuky. Vezmeme pana šamana. Použijeme pavuky. Tak, dej si nějaké bonusy. Tak, tohle si jsme dostali. Pavouci běží. Okej, okay, to vypadá dobře. Jo, pomřeli. Generál umřel. Tím pádem teď se to celé rozpadne a už to můžeme zabránit. Zaprem potion. Na to nesmím zapomínat, protože ono nás to vylečí, že jo.
Vy se nerozpadáte, protože jste... Jo, vy jste jako posílili, tak to je fajn, aspoň mi stíne ten potion se dolečit. Končíme bitvu, ztráty. 118 lidí, nějaké životy z monster. A relativně v pohodě. Kanony, 69, ti zabili v půlku, víc jak půlku. Kanony, potom tihle zabili nějaké černé orky, to jsou docela hnusáci. To je jasná věc. S tímhle musíme opatrně, nic, mrtvoli jsme odbouchli. Tady, ne že by byl problém, ale bylo nutné sejmout ty napuchlé mrtvoly. Tím pádem naše artilerie dělala spoustu jiných věcí, než měla. A tím pádem prostě ty killy nejsou tak velké, jak mohly být. A jak měly být správně, že jo. Tady šlo čistě jenom o to, že kdyby ta mrtvá doběhla, tak nám odbuchne celý oddíl černých horků. A nezůstane z nich vůbec nic. Musím říct, že za upíří v pobřeží je tohle docela takový jako funny element. A pokud se nepletu, tak by to měli přidat i orkům. Že vlastně orci mají něco podobného, akorát že to jsou ty velcí skvík hopeři, tak ty prasata. Ještě na to mrknu, ale měli by tam mít něco takového taky. Tady na nás zase někdo útočí. Goblini jsou mrtví. Chudáci goblini, jako kdyby mě to trápilo. Goblinů je na světě dost. Jo, elfové se nehybají od svého městečka, takže pokud se tam dostaneme, jsou mrtví, to klidně strojím, to jakože dělám, strojím ty armády, že jo. Kruci, to je zase zpráv. Nečtem tyhle věci. Tak, čtyřka. Výborně. Jedeme, postupně. Grimgur, ty seš úplně mimo, chlapče, ale my jsme tě potřebovali poslat na ten sever, tady. Jo, tady ty seš mrtvej, ale nás to netrápí. Aha, my se tady nedostaneme. Tak nevadí, hele, obsadíme město. Po cestě. To není problém, sice nás to stojí hromadu těch. Dívejte se na to globální verbování, to je naprosto psycho. Nás to stojí hromadu mužů, když to tak řeknu. Ale... máme tady krásné městečko. Asi když vypnout, nemusíme. To byl Godric, to byl Grimgor. Jsme dál. Jsme v abecedě UU. Jo, ty se tady dostaneš. Takže pojď sem. OK, musíš se jemu tady tohle jednoho chlapíka, protože nám tady překáží. Dáme si bleskový úder. Ti zhořeli jak svíčka. Doplníme trošku z tavy. Dáme si levely, 19ka, to potěší. A 19ka pro nás znamená, jo, my chceme nezasažitelný. On je docela vtipné, jak se ty talenty jmenujou, když si uvědomíte, že sedí na vyverně, která je velká jak stodola. To je jako, mně to přijde vtipné strašně. hrozivá hmota, proč ne? Tak, tady preje, že jako nemáme vůbec šanci. No, tak budeme to kukukou ještě obléhat. Máme jedno vojsko. Můžeš tady sem dotáhnout, se nějak rozumě. Hele, mě umřel ten agent? Ne, neumřel. Tak, teď tu jsou dva vojska. Tohle už je lepší. Ty bláho, černí orkové jsou mrtví. Tak, chceme to obsadit. Provincie je naše. Když už jsme obsadili jedno, tak to tady obsadíme celé. Můžeme mít dřevo, což je nám úplně k ničemu. Chceme veřejný pořádek, chceme prachy, chceme růst. Počka, takže dřevo kašlem.
Uděláme si tohle, tím pádem tato vojsko se dokáže, nedokáže, protože se tam nedostane, okej, okej, okej. A ještě potom potřebujeme sebrat tohle na jihu. Můžeš to, tohle bylo hodně kruté. Prosím tě, ty se utábor a naverbuj si ty černé urky globálně, sice nám to sebere nějaký tah, ale to vůbec nevádí. Tyhle ty dvě armády máme nachystané. Myslím magické rezervy, magie není nikdy dost. Takže to byl Azak, to byl ty, ty ještě ne. Jo, ty jdeš jako posila, už tady budeš. Nasty magic's ready. Oh, yes. Sartouza. Já jsem to měl zabrat to město. Jo, tak pojď sem. Příští kolo a tady si dáme. Otravný prděla, to se hodí, tady každý druhý má nějaké pofidérní střelecké věci. Tak. Ještě dva tahy, aj. No dokážeme to příští, nedokážeme, sakra. Až bychom to dokázali v příštím kole rabovat, to asi ne, co? Kudla v zádech, tady tihle stěli všichni agenti, kdo si to má pamatovat, kde jsou? Bodžák, ten kempu, dějte se, jak se to krásně vyčistilo, to Sylvanie, no není pěkná ta provincie nakonec. Není to super, když jsme jí vrátili její přírodní krásu. Tak to, a dokonce nám vydělává docela dost peněz. Víš co? Ale pojď sem. Budeš dělat emisara u vznešených elfů. Emisar znamená vyslanec, kdybyste to náhodou nevěděli. tak, to byl Gormok, teď je Ubluk. Ubluk je zděs. S ním se dáme na moře a jdeme zkoumat, jestli se tady neděje něco nekalého. Takže by třeba se verbovala armáda, to ne, že jo? Neverbuje se armáda, výborně. A co vy? Jste se jako pohnuli? Ne, nepohnuli. Cože? Vy jste dostali přes držku, nebo co se tady jako děje? Hele, uvědomujete si, že já mám město úplně kousíček tady na ostrůvku, nemůžu tady postavit pořádnou posádku. A tím pádem, jakože, dobře, tak posádka tady docela je. Ale nemám tady hradby. Ale to jsou základní jednotky, třeba jak ti v Goblíni vlčí jestli ty nám jsou úplně k ničemu proti Norsce. Přemýšlím marně, na co bych je využil. Napadá mě jenom jako klamný cíl, ale od toho už tam mám gobliny, za stolik klamných cílů člověk nepotřebuje. Tak, tady si dáme různá veřejný pořadek. Lesní elfové jsou down, tady tohle jsme trošku jako vykutili, 10 000 příjem je fajn. Sartoza nepadla. A ti tady mají nějakou armádu. Tady mají nějakou armádu, nebo co to je? Ale tak to si s tím snad naši spojenci po... co je tohle? No tak, tohle je vtipné, jakože... Jak se stalo, že tady tahle párta dělá takovýhle bordel? Co děláte? Co dělá Camry? No nic. Já bych na to zapomněl, to znamená, já musím vzít. Nemám prachy. To nám to docela komplikuje. Takže kde dokážeme ušetřit nějaké peníze, nějaké nepodstatné věci? Si dám porušit, já tam totiž chci... Já tam potřebuji totiž dole nějaké prachy, že jo? A potřebuji tam naverbovat... Pár jednotek. To je děs zase. Možné hory.
Potřebuju, jinak se mi to zbouří velice brzo. Z tohohle se obejdu. To můžu taky zrušit. Máme 30 000 a jdeme verbovat proslulé jednotky. Abychom zachránili černou pyramidu, protože Camry evidentně na to kašle. Ne. Generál. No, Koblíního ne, dáme si válečného šefa orku, protože ten má aspoň vyvernu. Tak. Dáme ti vyvernu, to je 100%. Dáme ti mistra čepele, drtivý, sekáčky, hledače. Děláme z tebe také jako úplně brutálního zabijáka. Zízvený veterán, tlustu kožeč, morálku ti zvednu taky, abys náhodou to neprudil. Odolnost proti střelám. A ten zbytek ti narveme tady do podpory našich jednotek, jo. Tak, ještě máme 4 points, takže chceme tohle. Chceme tohle. Jo, chceme bleskový úder s tebou. Prachy jsou 3000 minus. A teď je otázka, co můžeme tady za jednotky, protože těch, no, těch tak jako není úplně moc. Nás to zastihlo tak jakože nepřipravené trochu. Bereme všecko, co můžeme. Ještě máme 19 000. To zase nechci úplně jako úplně. Ale, protože to dopadne jak posledně, jo, že to dopadne jak posledně, že nás prostě oblehnou a my z toho nic neuděláme. Ale jo, dobrý, tohle armada je ještě relativně v pohodě. S tím, co tady máme, tak bychom jim měli být schopni porazit relativně snadno, relativně. Hlavně tohle je level 1 král hrobek, takže úplný slabko. Ale stejně, jako Camry, dělej s tím něco. No, tady máš tvůj fokus. U Tunky se strašně nahuby, že oni mají jedno město, ale protože neplatí nic za udržbu, tak si dokážou vydržovat strašnou spoustu základních jednotek. Jakože brutálně. Oni si ty armády odemykají výzkumem a to je potom docela psycho. No nic, dneska konec. Elfy jsme téměř dorazili, zabrali jsme les, který jsem původně nechtěl, ale tak co už. To se někdy hult stane. Každopádně díky, jestli jste se dodívali až sem a příště zase. Čau.